To je ještě větší bordel než tady nejel. Ještě větší bordel než tady nejel. No, ještě jenom, že zasmradil, nic víc. Dívejte se, to všechno zůstává tam. Tam papíry všechno zůstává kolem toho, protože lidi akorát je cítí po něm smrát, nic víc. Tady vidíme, jak nám konvák uklízí ulice. Ty tady projel, to je jeden Weigl vedle druhého. V dálce vidíme konvák, jak odjíždí z místa. Budeme teďka se podívat za ním. Náhodní kolem dojící říkají, že to tady akorát zasmradil. Ještě větší bordel, než tu byl. Vidličky, Weigly, papíry. Je tady toho víc než dost. Já jdu běžnou chůzí a nestačím mu. Papíry. Bordel. Budeme dál. Stále vidíme konvák, jak se řítí ulicí Vodičková. Vidíme a zastavíme se tady na straně, na které má vysavač. Máme tu další Weigly. Další Weigl. Na straně, kde jel. Opět další Weigl. Tak, teď vidíme, že chlapec tomu naložil v půlce ulice míří do dály. Sledovat ho je opravdu velmi obtížné.